Ahoj, zdravím všichni sběratelé, vítejte opět na kanále Absolute Car Collector. Dneska si otevřeme box s Honzou Leštůvkou, který dovezl UPG Platinum 2019-2020. Platinum 1920, ano, tenhle ročník čím dál více cenu nahoru a je to hlavně způsobené výkony Kayla Makara a hlavně cenami jeho karet. Nicméně série nabízí i spoustu dalších nováčků, jako jsou bratři Hughesové, Adam Fox, Nick Suzuki, nebo třeba Filip Zedina či Dominik Kubalík. Boxy Honzův ale přijal na premiéry a na další boxy, které jste mohli vidět na našem kanále už již dříve, a tak vzal jeden svůj box a chtěl ho rozbalit se mnou, za což mu děkuji a my se můžeme podívat, co se mu tam podařilo. V boxu je jedna podpisovka, dvě limitované karty a doufáme, že se podaří nějaký nižší limit, a třeba Orange Checker, Seismic Gold nebo Emerald Search, to by bylo úplně super. A pak tam jsou dvě Sunset paralelky, pět Rainbow karet a šest retro variant. Doufáme, že se podaří i nováčci. A právě Makar na té základní už začíná mít celkem zajímavou cenu. Takže tenhle box je čím dál méně dostupný, takže já jsem rád, že si ho můžeme otevřít. Jdem se na to mrknout. Já jsem tady opět s Honzou Leštůvkou. Ahoj. Který vzhledem k tomu, co tahám z poslední dobou za karty, dovedl svoje platinu 1920. Přesně. S konkrétním přáním. Jo, podpis Makara, prostě nic menšího nepotřebuje. Tak se jdeme na to podívat. Taky boxy, který právě kvůli Makarovi jde stále s cenou nahoru. Je to tak. Myslím si, i bratři Hughesové, hlavně Jackson, je zajímavý, Adam Fox samé, ne? Podpis ne, ale. Podpis je až v updatech, no. Suzuki, toho jsme měli na ten na Redemption. Ten mi ještě chybil, no. Ale myslím, že těch byly dobře zná. To no, oni posílají rok potom ještě. Jo? Takže tam... Takže může být Suzuki. Může být Suzuki. Jo. Suzuki je o Makar, ty mi chybil. Roky na začátku. Fehervári. Pájelsky. Best of the world in the world, Steven Stamkos a Brad Burns na řadovce. Welling. Hezky. Jordan Eberle. Philip Rosberg Base a William Carlson. Retro Rainbow Alex Tak. Elias Lindholm. Nikita Kučerov a PK Subban. Seth Jones base a tady mám dvě karty. Marky Rocky Carl Flery. Retro Rocky Graham Pitlick. A Nugetka pro Dave'a. To mám vždycky hit na začátku. To asi to nebude hit. Jimmy Gauthier, Rocky. Andrej, tak a pokáko, retro Marky Rocky a Henrik Lundqvist. Zdeno Chára. Už jsem myslel, ale to Color Team Inc. Marky Rocky. Rainbow Evgeny Dernov a Erik Karlsson. Max Jones, Rocky. Jonathan Quick, Rainbow. Nelson Cabri a Chris Letang. Jeff Skinner a Red Prism Mario Ferraro 173 do 179 Jamie Bell a Blake Wheeler. Tak je tam ten makaropis, co rožek minus. to byl pád na bříško. Max Domi, Teddy Bluger, Marky Rocky, Calder Frontrunners, Inter Truky, Cody Glass. A to je Ulo Terevagnan. Marky Rocky Conor Clifton, Brady Tkachuk base, Retro Kemmer Kinson, ten už je na refilce, a Derek Stepan base. Tarasenko, Mikko Jíšir na Sunsetu, Sean Monahan a Artemi Panarin. Tak, Marky Rocky Cody Glass, tady je Arctic Freeze.
Cam Atkinson do 99. 18. Nr. 99. Karta super, no. Hráč taky dobrý, jo, jo. Ten mančel špatný. Kessel a Kane Base. Tady Abramov ruky, Freeming Finishes, Insert, Mickey Skečak. Robin Lanner a Mats Zuccarello. Braden Holtby, Mark Kirky, Rainbow, Alexis Sarala, Ryan Singler Retro a Dylan Larkin Base. Ogden Couture, Philip Myers, Ryan Hansen Marindu a Risto Heiner. Ville Heinola, Mark Kirky, Colton Parker a Nate Pink. Alex Tak a Steven Stamkos. Teda. Mitch Marner, Jakub Vrána na letru. Něco hezké by to chtělo, Orange Checkers. Orange Checkers. Do 25. Tak to je paráda. Nico Hischier. 16. 25. Moc hezky. A Anders Lee. Cam Fowler. Kirby Dach, Mark Kilky. Alexis Sára, Rocky Retro, bez Rainbow. A Ted Marchand. Ještě podpis, no. Tak poslední dva balíčky, tak uvidíme. Aby tam nějaký byl vůbec. Horáček. Rainbow. Giordano, Patrick Laine a John Gibson. Matt Duchene, Ilja Mikhaev, Ruky a tady je podpis. Erik Brandström. To není špatný. To není špatný jméno. To není špatný jméno. Jsem si vás, a Kyle Kahn. No, no, Brandström je v pohodě. Akorát nevím, jestli ho mám nebo nemám už. No. Musím se podívat na Absolut a zkontrolovat to. Super, myslím, že fajn. Jo, určitě. Atkinson 99, Hischier 25. Škoda, že ti lepší nováčci nebyli ani na těch, tak, no, na těch obyčejných marky roky. Aspoň, že už se nebude něco. To nevadí, ještě mám doma jeden box, tak třeba příště. Tak super. Myslím, že Hischier i Brandström, parádička. Jo, určitě. Tak dík. Taky díky. Ahoj. Čau. Tak to byly opičí 19.20. Myslím si, že slušný box. Honza byl spokojený a já taky, že máme další zajímavé video. A my si dáme soutěž, kdy každý měsíc soutěžíme o box. A tentokrát soutěžíme o opičí hobby 2021-2022. A za každý komentář pod našimi videí získáváte jeden hlas. Takže pokud správně okomentujete toto video, získáte jeden hlas do losování o box. Pokud správně okomentujete předchozí videa, za každé video máte kdyby o jeden hlas navíc, takže máte větší šanci získat box. A vítěze potom vylosujeme další měsíc v pořadu 22 minut. Já se těším už na další díl, který by měl být příští týden. A moje dnešní soutěžní otázka zní, který z nováčků z ročníku 1920, kromě Kejla Makara, si myslíte, že bude mít časem nejvzácnější karty? To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u Showtelu, kdy vám konečně ukážu zase něco ze sbírky. A pak nás čekají NBA breaky a hlavně v týdnu novinka Upper Deck Ultimate Collection. Do té doby se mějte fajn, ahoj.